Tak ahoj všem, dlouho jsem se neozval, abych řekl, že tak 6 týdnů. Takže tam zase dneska nějaký update. Rozsah té nohy tak nějak udržuju furt po tom redressu, takže tam jakoby nějak bych řekl, že jsem si nepohoršil, to je dobrý. Co se asi jako zlepšilo za posledních 5-6 týdnů, tak super byla ta dovolená u moře, tam to plavání, vůbec ten pohyb v tom písku pomohl velmi tomu kolenu. Co je dál lepší, tak to je chůze ze schodů. Měl jsem velký problémy, když jdu ze schodů, tak prostě v tom ohybu vlastně zatížit tu nohu, což jako teďka je taky mnohem lepší, už jako by mě to tolik nebolí, když samozřejmě je ta noha unavená, to pak jako by bolí, tak je to jako takový stuhlý. No a co mě stále jakoby trápí, tak to bych řekl, že taková ta stuhlost, že furt je to jako lepší a lepší, ale furt tam jakoby ta stuhlost se objevuje, jo? Když stojím, když chodím, kolo úplně tak problém není, plavání už taky ne, jo? Tím jak se ta noha posílila, tak tím jak se trošku jako ta noha mrzká, tak je to taky v pohodě docela. Že plavat se nechá taky, ale ta chůze jakoby furt není ono, nebo když třeba stojím, něco dělám a stojím u toho, tak cítím, jak ta noha vždycky tuhne, jak si vždycky musím usednout. Tak jinak sami, já nevím, jestli to je samozřejmě na tom vidět nebo není, na tom videu, ale jako furt ta noha už je hodně lepší, ten tvar samozřejmě tady taky, jako je to bez otoku, ale jakoby není to úplně stejný jako tohle koleno, jsou tam takový prostě už srůsty všude, takže ono si to koleno je takový trošku jakoby deformovaný, ale jako nebotejka. Je pravda, že tady v těch pozicích, kdy ta noha jakoby je pokrčená, tak pak když to chci třeba narovnat, tak mi tam občas tady někde jako lupne nebo přeskočí, jakoby nebolí to už, po tom redressu to i bolelo a teďka jakoby to i lupne, takže tam někde jako nějaký srůsty tím redresem, jak se to prostě utrhlo nebo odpojilo, tak furt to jakoby o sebe tře, ale nebolí to. Jo, jinak takhle už ta noha taky nevypadá špatně. Jo. Nechá se učit trošku jakoby. Dejme tomu i běhat. Samozřejmě, že kdybych běžel kousek dál pomaličku, tak mě to pak začne bolet, jo. Ale jakoby zase jsme se někam posunuli, no, takže jako pokrok docela dobrý, bych řekl. A jinak, co teďka jakoby dělám, tak je to kolo, to zůstává, to je super. A pak teďka už fakt jako zatěžování, no, budování prostě té svalové hmoty a prostě celého toho svalového propoje až od spodu až vlastně nahoru k zadku a k zádu. No, takže vlastně bude to teďka 10 měsíců, no, takže já jsem říkal, že budu rok natáčet, ale myslím si, že je to furt kam posouvat, takže možná, že půjdu díl jak rok a uvidíme. No. Jako řekl bych, že před létem jsem byl stav před operací, stav po operaci. To znamená, byl jsem na tom prostě trošku hůř. Teď věřím, že jsem na tom takhle. Jo, že jsem na tom líp už než před tou operací, ale myslím si, že se můžu posunout někam sem. Jo. Věřím tomu. Bohužel léto končí, takže uvidíme, jaký bude podzim, ale věřím, že to zase někam dál posunu. Zkusím se ozvat tak za 14 dnů. Čau.